Jo. Začneš? Nebo... Já začnu. Dobře. Pro mě respekt, takový přítel je zřejmě starší, je chytřejší, je moudřejší, zároveň se na mě nevyvyšuje, vyznává stejné hodnoty jako já a má ideál, respektive nějaký svět, v kterým bych chtěl žít a v kterým bych chtěl žít i já. No, tak já bych tomu dodal, že respekt je přítel, který na mě nic nehraje, myslím si, že mě nechce zmanipulovat, že se pokouší jít do jádra problémů, takže když čtu nějaké články, tak se dozvím něco nového. A myslím si, že i se třeba občas také zmýlí, ale důležitý je, že ten omyl umí přiznat a napravit třeba. Mm-hmm. Klade mi otázky, na které musím při své lenosti nebo zaneprázdněnosti přeci jenom hledat nějaký odpovědi, což si myslím, že je dobrý. Já bych ještě taky dodal, že respekt je přítel, který je vlastně součást naší rodiny. My jsme mnohaletí předplatitelé, takže neustále někde doma. A v poslední době nejenom doma, díky elektronickým médiím, mám ho i v mobilu. Já jsem natvrdlý klasik, takže žena každé pondělí jde do trafiky a koupí respekt, to je její úkol. A my ho pak čteme, i moji starší synové ho čtou. Tak je to dobrý.